Putování v regionech je tady. Doufám, že vás i tentokrát inspiruje k návštěvě zajímavých míst. V dnešním dílu nezůstaneme jen v Čechách, ale podíváme se i za hranice naší republiky, konkrétně do Rakouska. A abychom měli čas prozkoumat ta nejkrásnější letoviska oblasti, která nese název Solná komora, připravili jsme pro vás celý seriál reportáží z těchto míst. Tak pojďme na to. Region Horního Rakouska Salzkammergut s křišťálově čistými jezery, vysokými horami a poklidným životem s úctou k tradicím leží jen kousek od hranic s Českou republikou. Rozmanitost modrozelené krajiny se odráží v nabídce turistických tras a výletních cílů, které rozhodně stojí za návštěvu. My se s naší kamerou postupně vydáme do 6 regionů Solné komory. Vypravíme se za příběhem soli, ukážeme místa pro regeneraci těla i duše, předvedeme fortel místních řemeslníků nebo vyzkoušíme speciality místní kuchyně. A začneme na břehu jednoho z největších jezer v oblasti, jezera Traunze, v centru historického městečka Gmunden. Jezero Traunze láká turisty na krásné přírodní scenérie. Když se ale ohlédneme zpět do minulosti, vodní cesty tu sloužily ryze praktickým účelům. V minulosti Traunze, jeho vodní plocha, sloužila jako dopravní cesta pro sůl. Sůl ze solných dolů ve srdci Solné komory, protože jsme v Solné komoře, a ta se přepravovala na dřevěných lodích v dřevěných kádích právě sem do Gmundenu. Tady se solí obchodovalo a poté se transportovala na sever anebo na východ, i k nám do Čech. A od poloviny 19. století to bylo po slavné koněspřežné dráze Gmunden České Budějovice. Lodní dopravu na Traunze nejvíce proslavil císař František Josef I., který sem s manželkou Sisi rád cestoval na Sommerfrische, dlouhou letní dovolenou, kterou trávil na hornorakouských jezerech a v horách. Po Traunze plul na slavné Gisele, která tenkrát fungovala na parní pohon. Z její paluby i z paluby dalších modernějších lodí se vám dostane nádherných výhledů na městečko, na mocný Greenberg i na majestátní skalní útesy, které lemují jižní břeh jezera. Kapitán Tomáš Kšavanter vozí pasažéry na výhlídkové plavby po jezeru už 18 let. Jezdit po jezeře s těmito výhledy a pracovat tam, kam ostatní jezdí na dovolenou, je samozřejmě krásné. Jsem kapitánem na lodi a zároveň strojníkem na kolosovém parníku. Máme dvě trasy. Jednu krátkou, kolem zámku na břehu, a potom velký okruh kolem celého jezera, který trvá asi 2-2,5 hodiny a měří asi 40 kilometrů. Hlavní sezóna je samozřejmě od července do září v době prázdnin, jezdíme ale už před hlavní sezónou od května i po hlavní sezóně do konce října. Dominantou městečka je zámek Ort, který už z dálky nelze přehlédnout. Výjímá se na jezeře obklopen panoramaty hor a jedinou přístupovou cestou se tak stává dlouhý dřevěný most. K návštěvě Gmundenu láká i proslulá tradice výroby keramiky. Ručně vyráběné hrnky, talíře nebo džbán z místní keramičky má v Rakousku téměř každá rodina. Hliněné nádoby se tu vyráběly už od mladší doby kamenné. Co si vlastně přivést ze Solné komory z Gmundenu jako takový typický suvenýr? Já, když chci někomu udělat radost, ale i sobě, tak si přivážím sůl. Samozřejmě, to je nejtypičtější produkt. Ale aby to nebyla samotná sůl a aby byla hezky zabalená, tak pořizuji solničku z takzvané Gmundner keramik, což je keramika, která se tu vyrábí od
15. století, první zmínky 1492. Existuje tu manufaktura, kde když přijedete, tak si můžete prohlédnout výrobu, je to ruční výroba a je to speciální vzor, který se nazývá Flambeard Flamen, typická zelená barva, a garantuji vám, že když přijedete do manufaktury, prohlédnete a zajdete do jejich obchodu, u solničky nezůstanete. Znaky keramického DNA města najdete i na náměstí Rathausplatz. V průčelí radnice z 16. století se vyjímá keramická zvonkohra s 24 zvony. Příchozí upoutá melodiemi, které se liší podle ročního období. Návštěva na jaře, v létě nebo na podzim se tu vždy promění v jedinečný zážitek. Podle měsíce se mění i hodiny, kdy se zvonkohra rozehraje. Na podzim je uslyšíte 5x denně, v létě i 8x. Turisticky zajímavé je středověké jádro městečka se strmými úzkými uličkami, které se klikatí nad přístavištěm lodí. I tady se můžete vydat po stopách tradiční keramiky. Najdete ji na zdech starých domů nebo v místním gotickém kostele, který je přestavěný v barokním slohu. Oltář představuje sousoší zobrazující klanění tří králů a věřící tu vzdávají úctu této keramické Madoně v modrém plášti. Odpočinkové procházce městem je čas dát si do těla. Svou fyzičku si můžete prověřit při výstupu na zalesněný, téměř 1000 metrů vysoký vrcholek Greenberg. My jsme raději zvolili pohodlnou cestu kabinkovou lanovkou, na kterou jsme nasedli přímo ve městě. Nahoře nás totiž čeká ještě výstup na stezku v korunách stromů, která je zatočená do věže vysoké 39 metrů a ze které je za dobré viditelnosti vidět až daleko na jezero a okolní hory. Ochutnat místní gastronomii je velmi milou povinností. Vrchovatý talíř, či v tomto případě dřevěné prkénko, přetéká vyhlášenými regionálními specialitami, od klobásek přes uzené až po ovčí a kozí sýry. Patřičně posilněni se vracíme zpět na trasu. Horní zastávka lanovky je dobrým výchozím bodem pro pěší turistiku, třeba k malému ledovcovému jezeru Laudachsee, které odtud leží asi hodinu pěšky. Pokračovat můžete i dál ke skalnatému Traunsteinu s výškou 1691 metrů. Užít si v oblasti solné komory ty nejkrásnější momenty na čtyřech zajímavých místech lze i díky nabídce slevové vstupenky. Je tu možnost získat takzvaný Salzkammergut Gipfelticket. Je to na vrcholi Dachstein West, na Dachstein, v podstatě Dachstein jako takový, Feuerkogel a Grünberg, kde teď právě stojíme. Ta jedna jízdenka nás opravňuje využít jízdu nahoru a v podstatě dolů na všechny čtyři s tím, že dospělí zaplatí jednorázově 78 euro, což je pro, řekněme, takový pobyt třeba dvou až tří denní naprosto výhodná nabídka. Inspiraci na cesty v oblasti Salzkammergut vám přineseme i v dalším dílu našeho putování. V roce 2024 ponese Solná komora s Bad Ischlem jako vlajkovým městem titul Evropské hlavní město kultury a my se právě v tomto krásném císařském městečku těšíme na viděnou. Po vílách hukalkách, které svými kvílivými hlasy sváděly počestné muže na cestí, se prý možná jmenuje hrad, jenž navštívíme v následující reportáži. Jedná se o Hukvaldy, největší hradní zříceninu na Moravě. Hukvaldy jsou zřícenina hradu ve stejnojmenné obci v okrese Frýdek-Místek v Moravskoslezském kraji. Hradní areál je chráněn jako kulturní památka. Hrad Hukvaldy patří k největším zříceninám v České republice spolu s hradem Rábí a hradem Helštín. Nejstarší historie hradu je spojena s rodem až z Poríní a se jménem Arnolda z Hikeswagenu.
Arnold z Hickeswagenu se poprvé objevuje v roce 1228 na dvoře českého krále Přemysla Otakara I. Jeho úkolem bylo vyjednat v Anglii sňatek Alžběty Přemyslovny s anglickým králem Jindřichem III. Ke svatbě nedošlo, ale Arnold již v českých zemích zůstal a získal tedy velké panství okolo na hradě Starý Jičín. Jeho potomkové potom o většinu svého panství přišli a tak bylo potřeba vystavět si hrad nový. A kde jinde, než právě zde, si postavili hrad, který pojmenovali podle svého tedy přídomku Hukvaldy Hickeswagen. První nepřímá tedy zmínka pochází z roku 1285, kdy se v písemnostech objevuje Jindřich de Hukenswald. Ale daleko zajímavější je pověst o vílách Hukalkách, podle kterých je patrně tento hrad pojmenován. Tyto lesní víly se pohybovaly v nedalekých lesích a svým kvílivým zvukem samozřejmě sváděly počestné muže na cestí. No a tak tedy dali vznik taky jménu Hukvaldy. Hukvaldy lákají návštěvníky bohatým programem. Hrad Hukvaldy není jen pevnost s krásnými výhledy na okolní přírodu a přilehlou oboru, ale je to i místo odpočinku a zábavy. My každoročně po celou sezónu připravujeme pro návštěvníky pestrý kulturně společenský program. Ať už jsou to rytíři ve zbroji i beze zbroje z dob gotických, šermíři i mušketýři z období renesance a baroka, nebo ukázky prostého lidu, kteří předávali svá řemesla z otce na syna. Máme tady také program, co se týče divadel pro malé i velké. Máme také hudební produkce, ať už je to dobová hudba, či moderní hudba. Také ukázky dravých ptáků a ohňová show. A taková nejoblíbenější akce sezóny je strašidelný hrad Hukvaldy, kdy v říjnu uzavíráme sezónu strašidly, které se ukazují na našem hradě v potemnělých uličkách, ať už jsou to různí běsové nebo i Krampus čertí. Hrad Hukvaldy je známý také tím, že se zde minimálně od 16. století nacházelo kněžské vězení. Původní vězení tedy pro místní poddané se tedy zem tu může hrát svou polohou a taky svou nedobytností jevil vlastně olomouckým biskupům jako velmi ideální prostor, kde by měli tedy dojít k nápravě nehodní kněží. Nejznámějším vězněm potom byl travič biskupu Jan Pilopon Dambrovský, který tedy údajně zavraždil, otrávil 5 olomouckých biskupů v polovině tedy 16. století. 2 roky byl tedy zde vězněn. S tím je potom také spojena další z pověstí o tom, že na hradě se nachází lidomorna, do které byli vlastně tito nehodní kněží vlastně dáváni za trest a tam byli tedy osouzení k smrti hladem. Jestli se jedná opravdu o lidomornu anebo o cisternu na vodu, to už je samozřejmě otázkou tedy soudobých badatelů. Hrad Hukvaldy patří mezi nejnavštěvovanější atraktivity Moravskoslezského kraje. Hrad Hukvaldy patří mezi perly Moravskoslezského kraje. My jsme samozřejmě rádi za zájem, který o tuto nádhernou hradní zříceninu projevují. Návštěvnost je rok od roku větší, a to zejména v období prázdnin a dovolených. Pro nás je spokojenost návštěvníků na prvním místě a tak i my se snažíme své služby stále zlepšovat. Návštěvníci si mohou v rámci zakoupené vstupenky projít hrad i s průvodcem. Je pouze na nich, zda této možnosti využijí nebo ne. I moderní technologie nám samozřejmě umožňují posouvat se dále a proto můžeme návštěvníkům nabídnout některou ze svých aplikací, kterou si mohou stáhnout do telefonu. Jedna z nich ukáže například návštěvníkům virtuální realitu 17. století. Hrad Hukvaldy nebyl díky své poloze na kopci a opevnění nikdy v historii dobyt. A z hradu Hukvaldy je necelých 25 kilometrů vzdálený náš další cíl – Frýdecký zámek. Ten najdete pod Beskydskými horami ve městě Frýdek Místek. Frýdecký zámek byl vystavěn mezi léty 1327 až 1339 jako gotický hrad na vysokém ostrohu nad řekou Ostravicí. Leží na hranici Těšínského knížectví ve Slezsku a územím olomouckých biskupů na Moravě.
Přes mnohé stavební úpravy během držení rodu Oberstdorfů, pražmů z Bílkova a Habsburků se stal v roce 1918 majetkem státu. Friedský zámek se dochoval do dnešní doby. Pro turisty je určitě atraktivní, je tady spousta expozic a krátkodobých výstav a takovou zajímavostí, která se vztahuje k Friedskému zámku, je přítomnost ducha. Tak jako na různých zámcích a hradech je bílá paní, tak tady máme ducha. Říká se, že to je duch Jiřího z Oberstdorfů, který tady na zámku sídlil a který měl spory s poddanými a proto byl proklet a straší tady do dneška. Na zámku je zámecká expozice, která prezentuje interiéry zámku a dobové bydlení. Je tady taky rytířský sál, kde jsou erbovní obrazy slezské šlechty, což je taková atraktivita, zajímavost. A samozřejmě jsou tady i expozice, jako je expozice Beskydy příroda lidé, která je nová a obsahuje spoustu interaktivních prvků, vypráví příběh o regionu, o jeho historii, o jeho přírodě. Dnes je zámek sídlem Muzea Beskyd Frýdek Místek, které spravuje také hrad Hukvaldy a Langův dům. Určitě stojí za to přijít na Frýdecký zámek z toho důvodu, protože je jednou z dominant přímo z náměstí. Máme nádherný nový zámecký park, takže lze se procházet nejenom v rámci vnitřní expozic, ale taky lze relaxovat v parku a dále se v podstatě projít až dolů na druhou stranu Frýdku Místku. Jak jste spokojená s návštěvností? Největší návštěvnost máme na hradě Hukvaldy. Myslím si, že to i díky jakoby těm akcím historickým, které se tady provádějí, ale myslím si, že stejně uspokojivá je i návštěvnost na zámku ve Frýdku, kde návštěvníkům nabízíme jednak stále expozice, ale i doprovodné výstavy, naučné programy pro školy a prokládáme to taky víkendovými prohlídkami. Podobně jako na jiných zámcích, připravuje Frýdecký zámek během roku řadu akcí pro turisty i místní návštěvníky. Tradičně pořádáme i jarmarky během velikonočních vánočních svátků. Aby lidé poznali bohatou historii a bohaté sbírky muzea, tak pořádáme různorodé výstavy, ať už etnografické, umělecké, výtvarné, přírodovědné. Snažíme se samozřejmě zaujmout i ty nejmenší návštěvníky formou lektorských programů pro školy, ale samozřejmě jsme zaměřeni i na starší publikum a tam přibližujeme program muzea Senior Gymnázium. Návštěvníky láká nejvíce samozřejmě atmosféra Frýdeckého zámku během netradičních hodin, jako jsou pořádání muzejní noci nebo večerní prohlídky při svíčkách zámku, která láká pohádkovou atmosférou. Frýdecký zámek, sídlo muzea Beskyd Frýdek Místek je tak dějištěm hudebních festivalů, divadelních představení. Samozřejmě tím, že jsme na zámku, jsou zde pořádány i svatební obřady. Přírodní expozice návštěvníky zámku možná překvapí sbírkou preparátů zvířat, které v Beskydech opravdu žijí. Můžeme zde vidět všechny zástupce velkých šelem, které se v Beskydech přirozeně vyskytují. Je to medvěd, rys a vlk. K medvědovi je takový zajímavý příběh, takže jak se ocitl ve vaší sbírce? Medvěda srazilo auto při přechodu nějaké cesty a my jsme ho potom dostali do sbírek k preparaci. A pak tady máte ještě velkého losa. Los je celkem zajímavý a vzácný druh, který se u nás vyskytuje. A tady ten los byl zastřelen v roce 1981 myslivcem, který si ho popletl s jelenem. Frýdecký zámek nemůžete při návštěvě Frýdku Místku přehlédnout. Vstoupíte do něj z Frýdeckého náměstí a po prohlídce nezapomeňte zrelaxovat v zámeckém parku. Putování v regionech končí. Už za týden vás vezmeme třeba do Archeoparku. Tak se nezapomeňte dívat.